6.40 ráno. Je to počasí naprosto devastující. Tak jste si určitě všimli, tak dlouho nebyly videa teď. Asi 2 týdny. No, tak jsem zpátky. Trošku už mi to chybělo, co si budem. Jsem točil pomalu fakt každý den. A teď jsem prostě 2 dny netočil. 2 týdny. Všechno je při starým. Příprava na závody. Závody na Slovensku, všechno platí. Plus se možná uvidíme ještě na Evels, na benchpressu. Dost o tom přemýšlím, že bych tam šel. Co se týče nějakého důvodu, proč já jsem vlastně teďka se takhle stáhnul ze sociálních sítí, protože jestli mě sledujete na Instagramu, tak i Instagram jsem si prostě ne že smazal, ale prostě dal jsem ho do takového módu, aby mě nikdo neotravoval. Jenom jsem hodil pryč prostě všechny příspěvky, změnil jsem profilovku, smazal jsem bio. A bylo to z důvodu jenom toho, že jsem prostě chtěl mít na chvíli od všeho pokoj. Já doufám, že mě dobře slyšíte, protože prostě napíču silnice tady, ale ten mikrofon by to měl snad podržet. Takže jsem si chtěl prostě na nějakou dobu stáhnout jako celkově ze sociálních sítí. Ten YouTube byl jenom takovej odpočinek, jako ten YouTube mě nějak, přes ten YouTube nikdy žádný jako konstruktivní hejt nechodil. Vždycky to byly takový ty výbletky. Takže co se týče YouTube, tak jako pauza na YouTube bylo jenom skrz odpočinek prostě. Že jsem každý den nastavoval stativ ve fitku, že jsem si šel prostě normálně na trénink. Na druhou stranu bylo to fajn, ale samozřejmě mi to chybělo. A vlastně takový ten hlavní důvod, nebo jakoby ten důvod, proč jsem se chtěl vlastně stáhnout z těch sociálních sítí bylo. A teď jakoby apeluju hrozně moc na vás všechny, kdo mě sledujete a celkově prostě na kohokoliv úplně. To se nevztahuje na to, jestli je ti 15 nebo 30. Prostě lidi, dávejte si bacha na to, který lidi máte kolem sebe. A ať si myslíte, že jsou ty kamarádi sebe víc kamarádi, tak to vlastně ve finále může být opravdu falešný zmrdi. A na takový lidi si dávejte bacha. Mě to akorát teďka ukázalo, proč vlastně já si držím kolem sebe jednoho, dva kamarády. Jednoho jako aktivně, že prostě spíšeme pomalu každý den, vidíme se každý den. Já vidím blbečka. Dobrý den, pane. Tady pracuju. Budeš na Nově, na Primě, v televizi. Au! Dobrý. Jsi debil. Tady bydlí kousek ode mě. A druhýho, který je z Prahy. A napíšem se jako občas. Viděli jsme se jako párkrát jenom. Ale prostě je to kámoš, kterýmu můžu napsat a vím, že mě prostě nepošle do prdele. Takže to je ten důvod, proč vlastně já jsem se teďka takhle stáhnul. Proč já jsem asi dalších 30 lidí poslal do bloku na Instagramu. Asi dalším 20 jsem třeba jako zablokoval jenom storyčka. Protože prostě v gymu se začaly o mě šířit nějaký věci. Ono to pak není úplně příjemné, když vám to začne zasahovat do vztahu. Což jestli tohle sledujete vy, kdo jste se o to jako chtěli nějak zasloužit, tak nebojte, jako jsme spolu a všechno je dobrý. Takže nikomu se nic nepovedlo. Jediný co, tak mě tady ty 2 týdny jako psychicky dost pomohly. Je to teďka lepší a mám i víc chuť zase tvořit. Ale jak říkám, prostě dávejte si bacha na to, koho si pouštíte k sobě. Já si myslím, že kdo mě sledujete nějakou dobu, tak jednoho určitýho člověka asi jako pochopíte. Byl, myslím, že ve 2 videích se mnou. Ve videu z Mostu, z Pohárovky. A potom za náma přijel do Lipčic do gymu. A asi to nebudu nějak víc rozvádět, protože ten člověk prostě se zasloužil o to, že mě celý lipčický gym začal pomlouvat. A vlastně majitel lipčického gymu se k tomu přidal, takže to je asi všechno, co bych k tomu řekl. Prostě jsem se chtěl na chvíli stáhnout takhle a neřešit to. S určitými lidmi jsem si to vyřešil osobně, nebo vyřešil jako něco jsme si řekli. S tím jedním člověkem se možná uvidíme v Trutnově, v Trnavě, takže tam se to s ním ještě možná vyřešil. Ale už tady kecám asi 6 minut, tak by bylo dobrý jako říct, co nás vlastně dneska čeká. Teďka ráno, já jedu do práce samozřejmě, a teďka ráno jsem vám chtěl jenom natočit takovejhle vstup, že už o tom přemýšlím,
Vlastně včera mě to napadlo. Tak jsem si řekl, že by bylo fajn vám takhle něco říct k tomu a zároveň se i jako vrátit. Já jsem chtěl se vrátit až jako s videem se závodu právě z toho Slovenska. Nakonec jsem si řekl, že ty vole, teď to je za měsíc. A jako než bych vůbec sestříhal nějaký video z toho, tak to by prostě trvalo jako kurva dlouho. Tak jsem si řekl, že tak natočím tohle. Zároveň dneska samozřejmě se můžete těšit na trénink. Dneska to bude trénink dřepů. Minule jsem šel fakt jako hodně lehký dřepy. Šel jsem myslím, že 195 na jedničku a potom trojku se 175. Takže si dáme dneska něco těžkýho. PR-ko to asi nebude ještě. I když teďka už je ta síla fakt jako dobře nahoře. Dal jsem si teďka PR-ko na logliftu 110 kg. A dal jsem si vlastně včera na benchi 170 kg. Což bylo lehkejch. Není to nějaký extra výkon. PR-ko mám 180. Ale bylo to fakt jako lehký. Vejš jsem nešel. Ale myslím si, že příští trénink bych tam mohl napálit třeba 190 s vázacíma bandážema a pak ten další trénink nebo si dát jeden jako lehčí a pak ten další bych mohl zkusit nějaký PR-ko asi těch 185. Jelikož pořád mám v plánu na těch závodech benchnout 200 a bench je vlastně asi to jediný, pro co si tam jako jdu. Ono na té kategorii moc není, takže v podstatě jako pro mě rally si asi jdu na 100%, ale hlavní je pro mě ten bench a jestli by to tady nevyšlo, což já upřímně doufám, ale jestli by to tady nevyšlo, tak si spravím náladu na těch Evils. Co se týče nějaký mojí formy a váhy, tak nevím, jestli se dneska ukážeme na tréninku formu, když mám nohy, ale mám teďka 112 kg. Nebo přibližně jako 110, 112, ono se to hrozně pohybuje. Ale mám prostě teďka něco kolem těch 110, 112 kilo. Forma pořád jakoby, jako pořád to nedává smysl, že pořád jako forma je lepší a lepší a kila přibývají. Co se týče jídel, tak jsem se teďka zase trošku rozežral, ale ne rozežral jako v nějakým špatným slova smyslu, ale já jsem měl hrozně stažený žaludek. Teď jak koukám na kvalitu toho videa, tak se nebojte, odpoledne na tréninku to bude lepší, jenom teďka v tom autě, jak je ráno a není tady nic moc světlo, tak je to takovýhle. Mám rozbitý okýnko, takže to tady fučí. Co jsem chtěl říct? Jo, co se týče jídel, tak jsem se právě teďka jako dost rozežral zase. A jak říkám, ne v žádném špatném slova smyslu, ale měl jsem stažený žaludek, protože fakt jsem měl v období, kdy mi stačilo třeba jedno, dvě jídla denně. Samozřejmě mi nestačily jako makroživinama, stačily mi prostě na pocit, že nemám hlad. Takže jsem moc nejet, zaplácával jsem se různýma těma sladkýma sračkama, což ne, že bych teďka nedělal, ale aspoň už k tomu jim nějak normálně. Takže mě vůbec nepřišlo divný, že vlastně ze 108 kg jsem za necelý týden skočil na 112. No taky to tělo, než si na to, na ten příjem zvykne. Tak to taky chvíli trvá. Ale jako teďka jsme byli s přítelkyní ve Fedfaku. Já si tam normálně dávám takovej ten jejich střední. Normálně dám takový ten jejich střední burger a většinou ho nedojím. Což bylo právě, když jsem jako ještě moc nejet. Ale teďka jsem si dal větší a ty vole, já jsem si říkal, dal bych si ještě jeden. K tomu hranolky a všechno možný a měl jsem ještě hlad, takže je to na dobrý cestě tohle. Jsem teda pořád na závodech zapsaný do 125 a uvidím, jak to bude. Jako je mě upřímně jedno, jestli budu 110 nebo 125. Mně jde o to si tam prostě zazávodit a dát si ten bench. Mně nejde o to jako vyhrát kategorii, kde budou dva lidi nebo 10 lidí. A upřímně ono v té 110 taky moc lidí nebude. Takže hlavní je se zúčastnit teďka. Jsou takový motivační keci. Ale je to tak. No, tady bych to asi ukončil prozatím. My se uvidíme na tom tréninku, nebo samozřejmě ještě něco si řekneme předtím. A jak jsem říkal, tak dneska to bude takovej brutálnější trénink nohou. Budu nějaký dřepy, pak si dám asi nějaký těžší rumuny, protože těžší rumuny jsem dlouho nejel. Já si myslím, že jsem měl jenom třeba jako jednou nějakých 160 kg, takže si dám dneska nějaký těžší rumuny. Pak předkopy. Možná si tam dám třeba jeden cvik na záda,
jeden cvik na prsa, jelikož zítra budu mít rest, že bych to udělal takhle. A to bude asi teda, jak říkám, zatím všechno. Tak, ready na trénink, což znamená. Dneska mám tenhle shaker, ať jsem si svůj vejny zapomněl v gymu, do kterého dneska nejdu, takže jdeme do jiného gymu dneska. Mám tady vejny Galaxy Pre, hodím tam třeba jednu odměrku, ještě kousek. Já už tyhle ty silnější věci moc nepiju, takže dneska na tenhle trénink si to dám. Pak jsem taky dlouho neměl alfu, takže tam hodíme, ale tu jsem jako kurva dlouho neměl, tu jsem neměl třeba týden a půl, tam dáme trošku víc a možná ještě trošku víc, třeba 2,5 odměrky. Tak, co jsem koukal, ten Vejny Galaxy Pre-Workout má jenom 1000 mg argininu. Já tady mám arginin, tam hodím ještě třeba 3000 mg argininu. A to je všechno. Tyrozin, tady mám tyrozinu, je tam 2000. A já tady mám tyrozin, ale nemám ho popsaný, kolik já jsem si dával. Prostě tam trošku mrdneme. Trošku. Trošku. Takže tohleto můj dnešní stack na trénink dřepu. Miluju pump covery, tohle to je z kropu. Akorát bych potřeboval, aby ta mikina takhle jak je velká, tak je to ideálně, to je 2XL. Já jsem byl teďka ve dvou kropech. V ani jednom nemají nějaký jakože fakt hezký mikiny ve větším než L-ku. Come on prostě. Na dnešní trénink se fakt těším. Až se trošku bojím toho, že ten trénink skončí. Já už to nebudu nějak okecávat. Jediný, co bych chtěl asi ještě jako říct, je, jestli tady mám nějaký fans Linkin Park, tak bych rád věděl váš názor na Emily a na ten nový banger, co vydali, Emptiness Machine. Protože já, když jsem to jako oznámení viděl a když jsem slyšel tu písničku poprvé, tak jsem si říkal, že se mi to nelíbí, že jako nelíbí se mi ta písnička, nelíbí se mi přeobsazení samozřejmě. Chester je po smrti asi 7 let, teď nevím, jak přesně dlouho to je, myslím si, že 2017. A Linkini prostě koncertovali bez něj. Myslím si, že lepší, než ho nějak nahrazovat tím, že bude jeho hlas v pozadí, je rozhodně lepší zvolit novýho zpěváka. A je až jako děsivý, jak je Emilin hlas podobný tomu Chesterovým. Ale to jsem jako odbočil, prostě, jestli tady mám nějaký fans Linkinů, tak bych rád věděl váš názor. Mně se to neskutečně líbí a těším se, až tady příští rok budou. A rozhodně na ně půjdu, protože ty vole, Linkin jsou zpátky, já jsem zpátky, jdeme na trénink, na úplně insane trénink, já se tak neskutečně těším, kurva. Instead, for all the times I've done promises dead, I had nightmares along the way. I made prayers in vain. I've waited so long to catch my breath. I'm away. Thank you.
tensions are boiling to the point of overflowing. The stage is set, curtains stretched in red. We sent off our only songs. We're killing them one by one. Best friends and lovers turn against one another. Krásně. Teď jedu pryč. Jedu pro chábra, jedem do Lidlu. Ty vole, úplně zbarvený. Takže něco nakoupit, ať to roste. Já vidím blbečka. Zdravím, spolek. Dobrý den, pane. Tady pracuju. Jdeš na Nově, na první televizi. Au! Dobrý. Co jsi debil? Tady hnal kam. Co tam děláš? Stojím většinou. Já, tak jedem. Kurva, do piči. Kurva, do piči jedem. Tak, no. A tam můžem tak. Můj mobil. Ale tam mi stojí auto. Který? Tam mám. Který? Volvo. Bohu, mi nemáš auto. No ne, protože ho nemůžu nastartovat do píči. Jako máš nastartovat do píči. Kámo, já jsem přemýšlel, že bych si koupil Mini Cooper. To je to malinkatý auto. Já vím, co je Mini Cooper, vole. Pá hrozná prdel, ale... Co ty prasokse? Tak, chábr odvezen domů. Nakoupeno máme. Jaký? Jídlo na večer, to vám ještě ukážu. Rovnou bych vám u toho vlastně mohl říct, jak přibližně teďka jim, protože, jak už jsem říkal ráno, tak jsem se konečně trošku rozjet. Takže už mám klasicky nějaký třeba 4-5 jídel denně, plus k tomu nějaký prostě svačiny a podobně. A tak, a ty sladkosti, no. Co se týče tréninku, tak vlastně mě jenom dřepy mě trvaly 2 hodiny. Šel jsem, a to mě, jako trošku mě to dneska mrzí, i když ten trénink byl dobrý. Šel jsem 190 dřep a už jako ta osa byla trošku ohnutá, protože my tam máme prostě v gymu takovou jako univerzální osu. Ona je taková jakoby měkká, tvrdá, něco podobného. Možná tam najdu někde jinou na příště. Ale na týhle jsem dřepal vždycky, bylo to v pohodě. Takže už při 190 jsem jako cítil, že se lehce ohýbá. Když jsem tam dal pak 210, tak to byla moje chyba, že já jsem si blbě zavázal pravou bandáž. Já jsem ji obtočil o jednu jako otáčku víc. Takže jsem tu levou měl míň. Zároveň jsem to ještě i víc utáhl, že jo. Takže když jsem vystupoval z toho reku, což bylo taky vlastně, že musím teďka dělat walkout. Ale jako nevadí mi to, my tam ještě jako právě s tím kámošem, co jste teďka viděli, to pořešíme. A oni jsou tam háky, který si můžete dát jako na bench. Na dřepu to budu využívat, že prostě když tam budeme spolu, tak já si s tím stoupnu, on mi to nadzvedne a pak mi to tam vrátí. No a šel jsem teda těch 210 a jak jsem měl tu pravou bandáž víc obmotanou, tak ta noha to cítila. Popošel jsem si tou pravou nohou trošku víc, než bych měl. A trošku se mi tam jako... Blbě jsem si tam stoupnul a už jsem to nechtěl jako rovnat. Prostě psychicky jsem si říkal, že už to stejně bude v píči. Tak jsem to vrátil, šel jsem těch 210 znova. A ty vole, to bylo lehký jak svině. A teď mě to sere, protože já jsem po těch 210 šel 220. A po těch 220 pocitově to bylo jako hrozně těžký těch 220. Když jsem koukal na video, tak to zase tak těžký nebylo. Jenomže já kdybych nešel těch 210 dvakrát, tak bych pak šel třeba 230 rovnou, anebo třeba 225 a pak 235. Takže tohle mi to trošku skurvilo. A pak jsem šel 106 a to jsem si dal na 5 opáček s tím, že jako nebylo to rozselhání. Měl bych tam prostě třeba jako 4 rezervu, 3-4. Ale říkal jsem si, že už ne. Mně prostě stačí takhle.
I tak už jsem měl ty nohy hrozně rozjebaný. A ono těch pět opáček úplně stačilo na to, abych pak měl takový mírný blackout. Takže to jste mohli vidět, že jako prostě jsem si tam jenom sednul. Už se mi motala hlava trošku i po těch 220. Pak jsem si dal rumuny. Šel jsem teda jenom tři série, šel jsem 70, 100, 150. A na těch 150 vůbec nevím, kolik jsem dal opáček, třeba 3, 4, 5, něco takového. Pak jsem si dal stahování horní kladky, jenom stahování horní kladky. Nemám to natočený a šel jsem to jako na takovejhle ten. Tam jsem vymaxoval ten stroj na dvě série na 10 opakování, to bylo nějakých 90 kg. Pak jsem si dal předkopy dvě série. A pak jsem si dal ještě jenom rychlou pumpu ramen před pašky v sedě a před pašky ve stoje. Nebo u pašky, to je jedno prostě, jak tomu říkáte. Teda není vlastně předpažování něco jiného, prostě upažování. A to teda všechno k tomu tréninku. A dohromady jsem v tom gymu byl dneska jenom asi 3,5 hodiny. Nebo 3 hodiny. Ono takhle, jako ty dřepy mi trvaly 2 hodiny, ale pak zbytek asi 40 minut, takže jako necelý 3 hodiny, no. Ale stejně je to zajímavé, jak prostě když se vážete, tak vám jedna série trvá klidně jako 5 minut a z toho 4,5 minuty jenom se vážete, že jo. No zkuste si to někdy se vázat a uvidíte. Jak jsem slíbil, večeře. Batáty. 500 gramů. Jsou to teda ty z Lidlu, ty z normálně pytlíku. Předsmažený. Kuřecí stehna. Přibližně 300 gramů. A pak tady mám takový dezertíček. Nějaký crème brûlée nebo něco. Makroživiny máte tady. No sorry, nemáte, protože já to nepočítám. A je trošku rozdíl prostě v té kulturistické přípravě, kulturistickém životě a v tom zbedání. No. Já prostě tady sežeru půl kila batátů, 300 gramů kuřete a nějak to nepočítám. Vím, že sežeru, co mám a to mi tak nějak stačí. Nejsem si jistý, jestli tohle to celý sežeru, ale myslím si, že jo, tohle je nějaká ještě česnekovo-sejrová omáčka nebo něco takového. Fielda a Spájou se rozdělili za to tu zábíče. Jako cece, kámo. Nejde to. Ale máš bradavku od mladý. Připomíná mi to něco jiného, ale. Dudlí. Ještě teda. Se snažím vždycky se k tomu dávat nějaký sladký pití. Tady mám prodávat to v Lidlu, jsou takový ty tablety. Tohle je konkrétně multivitamin. Nedává mi to samozřejmě nic, není tam jako je tam malý množství všech těch vitaminů, co vy denně potřebujete přijmout. Piju to, protože mi to chutná a stojí to asi 20 korun prostě, je to levný. Nemůžete nabrat, pičo, jak nemůžete nabrat do piči? A ty jsi chtěl dělat se mnou kuchařskou show. No jasný. A ty tam můžeš udělat jenom tohle. Tak jo, je asi 21,52. Ne asi, ale vidím to takhle úplně přesně. Mám tady ještě jedno jídlo a to je, jsou tady ty dvě ovesní kaše. Mám to teda bez proteinu, jenom takhle samotnou kaši. Budu spát za nějaký třeba 2 hodiny, takže to ještě zvládnu tak jako dobře vytrávit. Já většinou jim třeba jako hodinu, ideálně před spaním mě to takhle vyhovuje. No a zítra mám rest, takže asi nebude moc co natáčet. Že bych to tady asi ukončil, i tak si myslím, že je to video neskutečně dlouhý. Co se týče těch jídel ještě tak, k snídani jsem měl rejžovou kaši s proteinem a myslím si, jo, dal jsem tam ještě trošku prostě klasického granka, takže to byla snídaně. K obědu jsem měl kuře a k tomu těstoviny, nebo teda špagety, ale těstoviny. A pak už jste jídla viděli. Pak jsme se teda stavili s tím kámošem v Lidlu a tam jsem si dal nějakou koblihu, nějakou kapsičku. No a k večeři teda to kuře a ty batáty, který jsem nedojet úplně všechny, protože jich bylo fakt hodně, ale na druhou stranu teď tady mám, kámo, 80 gramů sacharidů, i když teda spíš cukru. Takže já to jdu spapat a my se vidíme u nějakého dalšího videa. Když jsem říkal, že tohle video je dlouhý, tak jakoby momentálně ho stříhám. V
tuhle chvíli jakoby, nebo najím se a půjdu stříhat. Než si tam přidám všechny tyhle záběry, co ještě točím teďka večer, tak mám na střih 75 minut záběrů. Jsem u 15. minuty a teprve začínáme trénink. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo a myslím si, že tenhle ten jakoby můj návrat je takový jako ve stylu. Takže vidíme se příště, neslibuju kdy a neslibuju s jakým videem se vytasím, s jakým videem přijdu. No, máme něco v plánu, takže uvidíme. Já děkuji, že jste se koukali a vidíme se příště. Čau. Nejlepším možným online trenérem. Točím videa na YouTube, který se věnují fitness a mám už spousty milionů shlédnutí. Dá se říct, že jsem i celkem úspěšný závodník v kulturistice a